Tak tady máme pokračování našeho úžasného víkendu na Masarykově okruhu. Dnešní video bude tady na Masarykově okruhu v Brně. Jel jsem jedem za dědou zaparkovat betku a tady vidíte, jak neustále na okruh přijíždí další a další motorkáři, protože dnes by se měl překonat rekord z roku 2014, kdy na Masarykově okruhu vzhledem k postupujícímu času je za 10 minut 12. Už se pomalu, ale jistě můžeme zadit na start té rekordní jízdy, což znamená, že pokud jste na parkovišti, už pomalu, ale jistě budete přecházet ke svým strojům a můžete se pomalu zadit. Zatím je tady celkem dost místa, myšlenatý pozorovatý místa tady, kde se řadíte. Takže za 10 minut už. Že už se můžete řadit pokusu o tu rekordní účast. A tam v tom místě se bude najíždět. Tady kolem zdravotního střediska. A stupu vítězů, tam je to místo, kde se budete dostávat na dráhu. Jako první pojede zaváděcí vůz. Hned za ním pojedou nejmenší účastníci motoškoly. Tady jste viděli hlášení organizátorů a tady už jsou ti nejmenší účastníci motoškoly. Tak na dráhu se nám vydávají ti nejmenší účastníci dětské motoškoly. A já tady stojím na startu a pořád přijíždí další a další motorkáři. Tady máte potom záběr toho pole. Tady jsou naši kluci, kteří mě pozorovali. A nyní se celý ten dav přesune na závodní okruh. V tom roce 2014 tam bylo 3795 motorek. Tak uvidíme, kolik jich tam bude v tom dnešním motoshow. Tak tady vidíte ten úvod. Já jsem tady někde daleko vzadu. Ale už tam najíždím také. A myslím, že tady bude dokonce i nějaký záběr, kde budu potom z té naší druhé kamery pěkně vidět. Takže už vyjíždím na tu závodní dráhu. A tady mávám na tribunu klukům. Oni se také dívají na druhou stranu a udělali pár záběrů, jak to pole vyjíždí na ten okruh. A tady vidíte záběry přímo z té motorky. Jeli jsme volným tempem. Nebyl to žádný velký závod. Tady vidíte pořád další a další, kteří na ten okruh vyjížděli. Bylo jich tam velice hodně. Tady dokonce kluci mávají a motorkáři je zdraví. Ty brďo. Tady už jsem na dráze a pokračujeme
tou jízdou. Tady jsem postupně projížděl mezi ostatními motorkáři. Co mě zaujalo, tak že ta moje motorka i mezi tolika motorkami byla pořád slyšet. Schválně vám tady trošku zesílím zvuk. Motorce, ale poslouchejte znovu. Sebe a ta moje byla pořád docela slyšet, i když tam bylo tolik konkurenčních strojů a ti měli úplně jiné kubatury. A postupně jsem se trošku přiblížil tady k tomu úvodu, protože tady jsem se díval, že dokonce vedle mě vidím Valentino Rossi, i když revival, takže jsem si opravdu připadal jako na závodě. Bylo to další a další. Tady byli kluci na tom, dalo by se říct, na tom vyvýšeném místě, ale dokonce se šli podívat a dívali se na mě na obrazovce monitoru. Tady jsou velký závody, tak tady ve všech řadách někdo sedí. Dívej, na těch televizích. Odtahovky. Když se podívej kousek, když se kouknou. No tak to bylo pro kluky něco nádherného. Tak to bylo opravdu úžasné, že si mohli i na mě podívat, a nebo na ty ostatní motorky v tom Velíně. A my už jsme se blížili k místu, kde potom zastavíme a budeme čekat, až se všichni ti motorkáři na ten okruh vydají a budou je možno spočítat.
vidíte, že si to tady pořád krásně užívám mezi těmi velkými motorkami. A tady už je ten konec, ta zastávka, kde jsme začali turovat motorky. Jsem tu betku slyšel. No a tady jsme pak určitou dobu čekali, až všechny motorky nás dojedou. Tamhle vpředu vidíte jednu populární osobnost, která si teď natáčí mobilem zadu to pole, tak já jsem si to dovolil natočit také. A tady dám i titulek, kolik těch motorek za mnou bylo. A tady jsem říkal, že vypneme stroje a můžeme se třeba s někým vyfotit. Tak já jsem si tu populární osobnost vybral a tady mě máte. Tady máte i další. A tady je ta moje motorka, takže zase někdy příště.